Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. Loni si přivezl bronz z mistrovství Evropy a chystá se na mistrovství světa do Ria. Nesoutěží ale v žádném sportu, ke svému výkonu potřebuje důvtip, pár rýmů a rychlou pusu. To jsou hlavní schopnosti evidentně, které tvoří dobrou slam poetry. Co pro český slam znamená bronz na euru? Jak vypadá dobrý slam a čím je ten český specifický? Slamer Václav Ponikelský neboli Vašek z Aše přijal pozvání do DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Čekáte, co z toho bude? Tak teď jste se dočkali. A nebo ne? Co když čekáme neustále? Když spíme, čekáme, až se vzbudíme. Když se vzbudíme, čekáme, až najdeme odhodlání vstát. Když čekáme na odhodlání vstát, čekáme většinou dost dlouho, protože nikomu se nechce stát. Co byste dělal, kdybyste byl třeba z Pardubic? To je zajímavá otázka. Asi bych musel vymyslet rým na slovo Pardubice, ale já jsem s tou přezdívkou Vašek z Aše nepřišel. Jako já jsem původně si říkal jenom Vašek, což vzniklo tak, že jsem prostě nebyl schopný si vymyslet nějakou jinou lepší přezdívku. A kromě toho se jmenujete Václav. A přesně tak. A potom akorát slameři, protože na slamový scéně je hodně Václavů, tak někteří mi začali říkat Vašek z Aše. A já jsem to bral tak, že je asi překvapuje, že někdo z Aše umí číst a psát, tak to tam dosadili a zároveň to obsahuje moje jméno. Takže vás v Aši musí milovat, evidentně. Já v to doufám. Ne, já se ty Pardubice neptám jako úplně náhodou, protože z nich pochází hokejista Dominik Hašek. Uh-huh. A když jste uspěl na té Evropě, tak vaši kolegové slameři s nadsázkou o vás psali jako o Haškovi z Aše. Uh-huh. Jo, to je pravda. Jo? Uh-huh. Takže vlastně jako dá se říct, že ten bronz nebo ta Evropa je pro vás jako takové jako nagáno. Nebo pro českou slam poetry? Pro českou slam poetry určitě. Pro mě vlastně asi taky, ale já se to snažím brát asi s trošku větším odstupem a snažím se být trošku víc nohama na zemi, i přesto, že se to stalo. Ale je to úspěch pro vás? No jako samozřejmě, že to je úspěch pro mě, mám jako obecně asi trošičku problém s tím, když se to jako zveličuje a když se z toho dělá něco jako, protože v momentě, kdy máte disciplínu, jako je slam, ve který funguje strašně moc faktorů náhod, tak pro mě potom ten úspěch vlastně jako já to nechci bagatelizovat, ale není to pro mě tak, jako kdyby tam třeba seděla nějaká odborná porota a ta rozhodla, že jako já budu třetí. Rozumím. Že v momentě, kdy se vlastně rozdávají body náhodným divákům, losuje se pořadí, vy vybíráte texty a jako jde i o to, v jakém kole vyberete, tak prostě to je strašně moc jako faktorů náhod za sebou, který... Tak a to je jako podle mě extrémně důležité, protože ti z našich diváků, kteří vlastně nemají vůbec páru o tom, co to je slam poetry, už vůbec nemají páru, jak probíhá mistrovství Evropy, tak je potřeba to podle mě vlastně jako ozřejmit. Jako v čem vlastně soutěžíte? No, to je dobrá otázka. A jak se to hodnotí, to, v čem soutěžíte? No, to je tak ještě lepší otázka. To je, já kladu samé skvělé otázky a teď chci skvělé odpovědi. No, já se pokusím vám na ně skvěle odpovědět, ale vzhledem k tomu, že vlastně ani neexistuje jako oficiální definice, co to slam je, tak se to hrozně těžko vysvětluje. Já si myslím, že mnohem lepší je to prožít, jako na nějakou exhibici zajít a udělat si na to nějaký svůj vlastní subjektivní názor a vyhodnotit, jestli to toho člověka baví nebo ne, protože já samozřejmě jako můžu říct, že to je soutěž v recitaci autorský poezie lomeno textu, ale to spoustu lidí vyděsí a vlastně na to nikdy nepřijdou. Pak jako můžu říct, že to je něco mezi divadlem, poezií, stand-upem, rapem, ale to už je takový hrozně zase jako nekonkrétní a nehmatatelný, takže... Improvizace? A nebo to jsou připravené věci? No, záleží. Někdo improvizuje, někdo má připravené věci dopředu. Já mám jednoznačně připravené věci dopředu. To znamená, že nejste dobrý improvizátor? Já se spíš do těch vod jako nepouštím. Já si v tomhle úplně nevěřím. Já, jakmile vylezu na pódium, tak mám raději tu jistotu toho, že jsem nad něčím strávil nějaký čas a jako vím, co tam plus minus předvedu. Jasně. Jak důležitá je u slam poetry jako výraz? Říkal jste, že jestli to z určitého úhlu pohledu je vlastně jako trochu divadlo, tak jako, jak důležité je, jak to odehrajete? Já si myslím, že to už záleží hodně na tom textu. Ale myslím si, že jako primární, spíš než výraz, tak je autenticita. Protože spousta lidí má tendenci sklouzávat k tomu, že vlastně nejsou tak úplně autentický, přijímají funkční vzory třeba od jiných slamerů a je to na tom jako hodně vidět. A já si myslím, že ta autenticita je tam jako
asi to úplně nejdůležitější. Takhle, jak jste mi to popsal, asi popravdě řečeno vlastně vůbec nedokážu představit, že by mohla být někde sepsána kritéria, vlastně nějaká jako plus minus objektivní, podle kterých by se tohle dalo hodnotit. No, nejsou. A jo, právě na základě toho je to vlastně tak strašně velká náhoda, protože... No dobře, jak probíhá mistrovství Evropy? Mistrovství Evropy probíhá tak, že do města, ve kterém se zrovna koná, což v loňském roce byl Řím, přijedou zástupci všech zemí, kteří vyhráli mistrovství v té dané zemi. To znamená, že jsou mistři. A na tom evropském šampionátu teda vlastně soutěží v několika kolech. To záleží prostě na počtu účinkujících. Jako standardně je prostě exibice od třeba 6 lidech, kde vystupuje každý ve dvou kolech. To znamená, že každý předvede 2 texty. Na tom evropském šampionátu to bylo ještě trošičku jinak, protože tam kvůli tomu počtu těch uchazečů bylo jako základní kolo, ze kterého se potom eliminoval nějaký počet do jako semifinále, ze kterého potom vzešli 2 a přišli do finále. Prostě pavouk. Jo, přesně. A kdo hodnotí? Tam hodnotili náhodně vybraní diváci. To znamená, že se rozdávali ne papírový body, jako je to v Čechách, ale rozdávali se takový plastový tabulky, na který se psali jako čísla od 0 do 10. Přičemž 0 je nejmíň, 10 je nejvíc. Ti náhodně vybraní diváci měli tu tabulku, jo, a po vašem vystoupení na to napsali číslo a zvedli. Jo. Tam právě musí fungovat jako ta bezprostřednost, a že vlastně hnedka po tom výstupu se toho hodnotí. Což trošičku jako hází do takové nevýhodné pozice člověka, který jde jako první, protože... Už rozpumpuje. No, on musí prolomit ledy a lidi nemají ještě s čím úplně hodnotit. Vlastně vidí jako poprvé nějakého člověka vystupovat a musí to okamžitě ohodnotit. A je to jako pro člověka, který si losne jedničku, je to v podstatě šibeniční. Kolikrát jste vystupoval? Já v té základní skupině jsem šel první. Jako fakt?